Takže ahoj. A už se vidíme. Ahojte, ahojte. Samozřejmě jako první tady zdravím tebe, Kami. Ahoj, rád tě tady vidím. A gratuluju ti k vyzvednutí odměny první. A zdravím i vás všechny, kteří jenom koukáte a nepíšete do chatu. Vítejte tady. Dneska to budeme mít takový trošku speciální. Speciální tím stylem, že tady dneska nejsem sám, ale dneska tady mám speciálního hosta. Mám tady velmi speciálního hosta, kterým není nikdo jiný než Honza Keller, neboli Glíči, kterýho určitě všichni znáte jako skvělýho debéra, který namlouval pro vás asi nejznámější roli Eka v seriálu Arcane, ale taky ho můžete znát jako hlas Freddyho ve filmu Shazam, a nebo ze seriálů, jako jsou Kouzelná Beruška a Černý kocour, ale taky mnohem další. Můžete se napsat do chatu komand !! host a vyjede vám to odkaz na hodně nemalej seznam všech projektů, na kterých Honza dělal. A já už bych ho tady chtěl přivítat a tak nějak vám ho tady představit, nebo spíš mu dát prostor, aby se představil sám. Takže ho tady pozvu za sebou a můžeme jít na to. Jo, ahoj Honzo. A mně se zasekl obraz. Nazdar. Ahoj, vítám tě tady. Čau. Tak, já se akorát... dobrý, už mě funguje dokonce i obraz. Já tě tady vítám, jak pak se máš dneska? Jo, dobrý, jde to. Jo? Je venku sluníčko, ale moc jsem se ho neužil, protože jsem celou dobu hrál na kompu. OK, to je krásný. Hele, hnedkom tadyhle za začátku, tady píšou sexy košile, čímž naprosto souhlasím, moc si to sluší dneska. Díky. Jsem rád, že ses nám tady takhle vyfiknul. Speciální události si žádají speciální košile. Přesně tak. Já tady budu tak jako klasicky namývala, tak trošku jako vagabund ve svojí mikině. A nějak se za to nebudu stydět. Ale ještě jednou ti moc děkuju, že jsi našel čas, aby ses tady s náma takhle mohl popovídat o tom, aby s nám mohl představit a říct, co vlastně jako práce debéra obnáší. A nějak s náma sdílet tady ten svět, který je vlastně pro společnost běžně dost uzavřený a pro všechny vlastně dost zajímavý a všichni k tomu mají spoustu otázek. To jsem tady. A já jsem rád díky moc za pozvání. Je to čest. To nemáš vůbec za co. Ale kdybyste měli nějaké otázky, tak budeme vybírat otázky z chatu nakonec, protože já tady mám spoustu otázek připravených, takže aby jsme se náhodou neopakovali nebo tak otázky z chatu budu vybírat až nakonec. Jako úplně na začátek. Začneme tím, že se pustíme nějaký ukázky, abych vám tak nějak líp představil, kdo Honza vlastně je. Tak si pustíme ukázky. Myslím si, že s tím můžeme rovnou tady takhle začít. Co pak? Jako to na mě? Co pak? Co tam pustíš? Jo, takhle. No tak jo, tak tím pádem si myslím, že se můžeme vrhnout úplně na první ukázku, kterou není nic jiného než seriál Kouzelná Beruška a Černý kocour. Já jsem úplně překvapený, jak moc populární ten seriál je. Je úplně extrémně velký, no. Tak jo, tak tím pádem já vypínám hudbu, přepínám scénu a můžeme jít na to. Proč nefungují přechody? Jdeme na to. OK, tady Honzo, jestli se nepletu, tak máš roli Plega, což je ten vlastně černý lítající, pravdě nemám tušení, co to je. Je to prostě stvoření, díky kterému se ta hlavní postava přeměňuje v nějakýho jako superhrdinu. Jo, takhle, dobře. Potom ukázka, kterou jsem tady připravil jako druhou, tak mně přijde osobně o něco málo zajímavější, a to hlavně z toho důvodu, že Honza nám tady dabuje Toma Hollanda, kterýho všichni znáte ze Spider-Manovské série. Tak tady ho stvárnil ne teda ve filmu Spider-Man, ale ve filmu Strážci relikvie, ale i tak je to on. Tak se pojďme podívat i na tady tuhle ukázku.
A já naprosto souhlasím s tím, co nám píše Kamča v chatu, protože tvůj hlas je pro Toma Hollanda opravdu jako dělaný. A je to jedna z mých dalších otázek, takže nebudeme přeskakovat. Nebudeme vůbec předbíhat, protože k Tomovi Hollandovi se určitě taky dostaneme. Protože tam mě taky zajímá jedna věc. Teď se ale pojďme vrhnout ještě na jednu poslední, tu pro vás nejznámější ukázku. A to je hlas Eka v seriálu Arcane, který prostě, to je něco, co k tobě pasuje ještě víc než Tom Holland. Ty tam seš prostě stvořený pro tu roli. No, díky moc, snažil jsem se po dobou mu se vyrovnat. Tak se na to pojďme podívat. Byla poslední ukázka, kterou pro vás mám připravenou. A tohle je něco absolutně šíleného pro mě a vůbec nepochopitelného. To je tak strašně úžasný. Var Strategu, by the way, zdravím tě, ahoj. To je prostě úplně, pro mě je to tak strašně obrovský wow efekt, něco takového slyšet a potom tě tady mít takhle na Discordu a mít tu možnost se s tebou prostě promluvit. Je to úplně skvělý. Jo, tak ono se s dabérama nepotkáváš úplně denně. Je to docela dost malá komunita lidí, který se furt točí dokola, moc lidí nových tam nepřibývá, takže ona taková šance je fakt jakoby mizivá. Hele, to se mi líbí, protože jsi takhle rovnou nakousl moji první otázku, což je taková klasická otázka, která prostě musela přijít. A to sice, jak jsi se vůbec k dabingu dostal, protože já jako člověk, který se tady prostě streamuju, snažím se dělat nějakou tvorbu na internet, tak kdybych se najednou řekl, hele, já chci být dabér, tak vlastně vůbec nevím, jak se k něčemu takovému vůbec dá dostat. Hele, pokud by si za začátku něco takového řekl, tak si rovnou můžeš odpovědět, že to můžeš rovnou vzdát. Takže je to vůbec už jako, takhle to nejde moc. Já jsem se k tomu dostal tím, že když jsem byl malej, tak jsem začal chodit do Dismanova rozhlasového dětského souboru, což je soubor pro děti, pro mládež, pod křídly Českého rozhlasu, který v té době vedli Václav a Zdena Fleglovi. A tam jsem chodil od 5 let a tam se natáčí rozhlasové hry, učí se herectví a různý takovýhle věci. A v 5 letech si mě vzala paní režisérka Kofránková na natáčení rozhlasové hry o Budulínkovi. A my jsme to dotočili a potom paní režisérka vlastně řekla, že se jí strašně líbí můj hlas, jestli bych nechtěl dělat dubbing. Tak jako v té době jsem o tom nerozhodoval já, že? Protože mi bylo 5, ale tak jako rodiče to chtěli zkusit, tak to zkusili a už jsem v tom tak nějak zůstal, takže vlastně na doporučení. Jenom kdyby se jako takhle chtěl dostat, tak vlastně asi na nějaký doporučení. Nejsou žádný jako otevřený castingy, nic takového není. Prostě člověk buď musí být zapsaný v nějaký databázi, anebo prostě přes nějaký doporučení. Hele, já asi... Jenom se omlouvám za rány, protože tady vedle je myčka out. Tady já házej s kýblema nejspíš. Úplně v pohodě, úplně v pořádku. A já nic neslyším třeba. To je zajímavější, je to velmi zajímavý. Hele, asi spoustu lidí jsem tak nějak já nalákal na tebe s tou rolí Eka, takže protože vím, že by bylo spoustu nedočkavých lidí, tak to tím rovnou vyrazím a budu se teda ptát na tohle. Jenom chci říct, že my jsme se ještě s Honzou bavili trošku předtím, než jsme šli semka live a tak nějak jsme se domluvili, že celý téma Arcane 2. série vůbec nebudeme otevírat a nebudeme to rozebírat, protože jestli se nepletu, tak tam máš velký pokuty, v případě nějakého líknutí. A takže prostě tohle celý téma Arcane 2 tady dneska jako půjde úplně bokem. To bych jenom takhle za začátku chtěl říct, abyste se zbytečně neptali, anebo případně na mě nebyli naštvaní v moment, kdybych ty zprávy ignoroval, nebo tak. No, ale co mě zajímá, tak je, jako jestli máš nějakou historii přímo z Riot Games nebo z League of Legends, nebo jak jsi se vůbec jako dostal k té roli Eka? Hele, vlastně to bylo úplně náhodou. Já jako obří fanoušek Ligy Legend, tak to pro mě bylo stejně šokující jako pro tebe to, že se ti objevil v chatu někdo, kdo dabuje Eka. Je to pro mě, bylo to
No, je to jako s Riot Games, jako nemám žádnou zkušenost. Vždycky to bylo takový, jakože člověk si říká, jako, že když už je daber, takže jako fanoušek by si strašně chtěl zadabovat nějakou postavu prostě přímo v té hře. A jednou jsem nebyl tak daleko, byl jsem ve výběrovém řízení na Amuma, což nevyšlo. A potom vlastně uběhla dlouhá, protože Amumu vycházel, už je to dávno. A po dlouhé době, tak vlastně Riot Games společně s Netflixem oznámili, že budou dělat nový seriál. Takže hnedka dubbingový studia zaregistrovali, o co go, a dělal se casting z herců, který vybral režisér na tu roli. Režisér si prostě vybral, já nevím, 5-6 lidí, kteří by se mu hodili na tu roli. Oni natočili kousek toho, to se poslalo do Ameriky, nebo jakoby třeba 3 různých států, a tam si actually vybírali, jaký hlas se jim k tomu prostě líbí úplně nejvíc. A já měl to štěstí, že si vybrali zrovna mě. To je moc hezký, to je krásný příběh. Hele, rychle jsem našel, Amumu vycházel 26. června roku 2009. To by odpovídalo. Jestli se nepletu, tak Arcane vycházelo 2021, takže 11 let čekání, než ses teda dostal k tomu. Je to tak. Jako já jsem se, fakt když jsem viděl, že bude vycházet ten seriál, to já jsem se, nechci říct jako, že jsem se modlil, to já jsem doufal, že to vyjde, pro mě to bylo něco neuvěřitelného. Ještě k tomu vlastně s mýma kamarádama ze střední, tak prostě fakt LOLko je věc, která nás spojuje, a myslím si, že jako když jsem jim říkal potom, když to teda vyšlo, a říkal jsem jim, hele, zkus si to přepnout do češtiny, uslyšíš mě tam, tak bude jako, že tyjo, to si děláš srandu, to je actually huge, tyjo, to je hustý. Je to neskutečný, no. Hele, nějaká ta touha nadabovat si nějakýho šampiona přímo jako voice line ve hře, pořád to tam je? Dal by ses něco takového? No to si píš, to určitě je, no, akorát nevím, jestli bych potom si nepřepnul jakoby přímo LOLko do angličtiny. Že já nejsem, ne, to vůbec, já jakoby, člověk si potom už nějakým způsobem na to zvykne, protože se ve velkých uvozovkách se musíš poslouchat. Když dabuješ, tak zvukař ti hází tvůj vlastní hlas do sluchátka, abys měl nějakou zpětnou vazbu, ale vlastně jako ze začátku jsem si myslel, že je to hrozně jako trapný, když prostě jsem procházel, já nevím, rodiče prostě měli zaplou televizi a najednou se tam slyším, tak jsem si říkal, ježišmarja, přepněte to bylo takový divný, ale potom vlastně jsem si uvědomil, že je to něco, na co já můžu být actually docela dost pyšnej. A vlastně se to jakoby přeměnilo v to, že je to moje fakt jako oblíbený hobby. Dělám to strašně rád a nesmírně si toho vážím. A od té doby to i, ne, že bych to jako vyloženě jako rád poslouchal, nejsem člověk, který by si jako řekl, jo, tohle jsem nadaboval, tak si to pustím, abych sám sebe slyšel, to vůbec. Ale nevadí mi to, překonal jsem takovou jako hranici toho, kdy mi jakoby přestal vadit můj vlastní hlas v televizi, v rádiu. Jo, OK. To je třeba pro mě nepředstavitelný. Takový to, že prostě procházíš v obýváku kolem rodičů, kteří koukají na televizi a najednou slyšíš svůj vlastní hlas. To jsem si vůbec neuvědomil, že vlastně s tím je to spojený úplně stejně. Nejvíc teda mám jako takový backup toho, že ne, každý týden mi volá babička, že my jsme si pustili televizi a slyšeli jsme tě tam, Box byl v titulcích. Tak jo, super babi, díky za upozornění. Takže je to takový, je to fakt pěkný. Zvlášť je to pěkný, když přesně jako někdo takhle jako se zmíní, jakože hele, někde jsem tě slyšel, tak vlastně pro mě to je jakože ty brďo. On si toho jakoby fakt třeba všimnul, nebo se na to třeba začal víc soustředit, nebo takhle. Že kolikrát se stane, že třeba někdo si jako kouká na televizi, že jo, ani nevnímá, co se tam jakoby pořádně děje, ale potom ti to vlastně jakoby udělá radost. OK. Hele, já se toho teďka určitě jaký budu víc všímat, jako v titulcích, v moment, kdy uslyším prostě tvoje jméno, samozřejmě ti instantně napíšu, jo, protože prostě takhle to funguje. Hele, mám další otázku. Už jsme to tak trošku načali, ale vlastně ne úplně do hloubky. A mě zajímá, jak se teda vlastně člověk jako hlásí o role, jestli je to přímo, že se to ten režisér musí vytipovat, nebo
se můžeš jako někde říct, hele, mám o tuhle tu roli zájem, jak přesně to funguje? Hele, to si vybírá přímo režisér. To si vybírá přímo na ty větší role většinou, tak v dabingu se vybírá přímo režisér lidi, který by tam chtěl mít. Na role, které jsou větší, tak se dělá, nebo větší, jsou jakoby pod větší produkcí, tak se vybírá prostě ta jakoby společnost, která tu věc vyrábí. Což znamená, že prostě se udělají nějaký vzorky 4-5 herců, který vytipuje ten režisér, ty se posílají do zahraničí a to se potom vrací zase zpátky. Zase jakoby koho oni vyberou. Ale je to dělané tak, že ty větší role vybírá režisér, menší role natipuje taky režisér, ale to většinou dohledává produkce. Jo, OK. Warstrategu, hele, prosím tě, já jenom ještě jednou zopakuju, chápu, že píšeš, jako, že máš potom otázku, jenom otázky až na konci, v moment, kdy já vlastně dořeknu svoje otázky, tak potom budu číst otázky z chatu, takže určitě si to zapamatuj, ještě si to připrav a přijde takzvaný your time to shine. A jenom já mám teď nachystaný svoje otázky, takže jsme se nějak neopakovali, tak otázky z chatu budu vždycky vybírat až na konci, vždycky dneska. Ale klidně, jelikož tady mám puštěný tvůj stream, tak můžu rovnou odpovědět na tvůj dotaz. Uděláme výjimku. Okay. Rozhodl jsem se jít do tohohle podcastu, protože Mýval je sympatický, mladý, schopný streamer, který mě zaujal svojí tvorbou, dělá lolko, sám mi napsal ohledně toho, že o to má zájem, takže jsem o to kejvnul, rád pomůžu se nějakým způsobem zviditelnit, zároveň ho zajímalo, jak dubbing vypadá, takže nejenom, že vlastně jakoby je to pro ty lidi, je to i pro něj, takže tak, protože je tady málo lidí, to je úplně jedno. Ale já ti ještě jednou jako nesmírně moc děkuju, protože tohle se je moc hezký slyšet. V pohodě. A mám tady další otázku, taková trošku víc odlehčená, protože už jsme tak nějak projeli teďkom spolu, že jo, ty začátky, jak se k těm rolím vlastně přichází. A teď mě zajímá, jestli pracuješ a vídáš se i s ostatníma dabérama, po případě, co byl jako takovej nejznámější, největší herec nebo dabér, se kterým jsi měl tu čest nějak pracovat na něčem? Vídám se s nima každý den, jelikož dubbing není moje jakoby prioritní práce. Já pracuji jako na shipping departmentu v dubbingovém studiu, takže já se vídám se všema dabérama každý den. A záleží. Ono před nějakou dobou tak se změnil styl dubbingu, protože se vlastně rozhodlo, že jakoby čas jsou peníze. Dřív se dabovalo tak, že přišli všichni herci, co byli v té scéně, k jednomu mikrofonu, zahrála se ta scéna prostě u toho mikrofonu. Takhle fungoval dubbing předtím. Teďka to funguje tak, že herci chodí po jednom a dabujou jenom tu svoji roli. Takže se v podstatě nepotkáváš s těma hercema, kteří s tebou tam dabujou. Ale potkáváš se mezi těma studiema. A těch známých daberů, který potkávám, je hromada. Asi jako z těch jako teďka mediálně známějších, tak Michal Holán. Toho potkávám každý den, stejně jako Oda Heilich. Ale jestli je nějaký jakoby jméno, který bych jako vyzdvihnul, tak je to Ivan Trojan. To jsem daboval Dobrodružství pana Peabodyho a Shermana. Takovej animák pro děti. Vím, už asi 7 let zpátky, nebo nějak tak. A on tam daboval právě pana Peabodyho a já jsem daboval Shermana. Tak to jenom jsme se jakoby myhli mezi jako vlastně po pauze, jsme se nějak pozdravili a takhle. Ale a jinak jako těch jmen je spousta. Ale asi Ivan Trojan bude jméno, kterýho si asi... Nechci říct jako, že by to byl můj vzor, ale je to 100% takovej ten... Vzhlížíš k tomu, máš k tomu takovej ten jakoby naturální respekt. Hele, teďkom jsi to vlastně sám nakousl, já teda teďkom přeskočím pár otázek, protože mě zajímá, jestli nějaký ten vzor máš, nebo jak se k tomuhle stavíš. Ale ještě předtím bych si tě chtěl zeptat, to mě tak rychle zaujalo. Když teďkom funguje dabování, takže si každý oddabuje to svoje, přijde k tomu mikrofonu, řeknete svoje jako ten svůj text, který tam má napsaný, a potom zase jde pryč a vlastně se jako nepotkáváte v tom studiu. Nevytrácí se tak trošku ty emoce u toho? Jo.
vytrácí. Jo, rozhodně, tak ta kvalita dubbingu klesla dost. Protože tam ty herci nereagují v podstatě, nebo jako reagují na sebe, pokud jsou už natočený. Pokud nejsou natočený, tak reagují vlastně na tu postavu, která to namlouvá v angličtině. Tím se vlastně jako úplně vytrácí to kouzlo toho přímého kontaktu. Ale tam žádný ale vlastně není. Je to vlastně, jakoby je to udělané takhle, no. Hrajou v tom velký role, prostě peníze. A tak. To je to udělané takhle. Chápu, jo, to smysl dává. No a pojďme se teda vrátit k tomu, máš jako nějaký vzor, nebo vnímáš jako někoho, tím se inspiruješ, od koho se jako nějak učíš, nějaký dovednosti? Hele, popravdě nemám. Nemám, jelikož dobu odmala, od 5 let. Tak vlastně se všecko tak nějak jako naučíš sám, nebo ono ti nic jiného nezbývá. Jako co se týká té herecké stránky, tak je to 100%. Ty brďo. Koho bych řekl, no. Já vlastně ani nevím, protože na český dubbing vůbec nekoukám. Takže je to v tomhle těžký. Ale kdybych měl jakoby něco zmínit, tak ty brďo. Asi jako energii Michal Holán. To je asi 100%, ten všude přijde a je kolem něj prostě taková veselá aura. A jinak nevím asi. Asi nevím. Okay. Je to takový, jak jako člověk je v tom studiu sám a dělá to prostě jako všecko sám. Myslím si, že kdyby ses mě zeptal jako před 5 lety, tak bych ti asi vyhodil nějaký jméno. Ale teďka z hlavy asi nedám. Asi jako profesionalitou třeba, nevím, ten Ivan Trajan. Nebo třeba když beru jako ze starších, tak František Filipovský. To jsou jména, který se zadali do českého dubbingu docela dost pevně, zvlášť František Filipovský, po kterým jsou vlastně pojmenovaný i největší dubbingové ceny v republice. OK. Potom ty jsi zmiňoval, že vlastně největší náplň tvojí práce není to samotný teda dabování, ale děláš na ship departmentu v dubbingových studiích. Mohl bys nějak víc trošku přiblížit, v čem teda ta práce v ship departmentu spočívá a co to teda jako vlastně přesně je? Ale jednoduše, protože touhle otázkou se pohybujeme na hodně tenkým ledu. Dobře. hodně ve zkratce posílám prostě hotový český dubbingy klientům. OK, takhle to úplně stačí. Připravuju vlastně materiály do studií, aby se mohlo dabovat a potom ty nadabované věci posílám těm klientům zpátky. Jo, takhle to úplně stačí a mně jenom šlo o to, abych jednak já a taky samozřejmě diváci měli představu o tom, co to vlastně je. Když se řekne ship department, tak asi nějakou jasnou představu nemáš. Potom mám takovou jako otázku, jestli se dá nějak aktivně zlepšovat v dubbingu a jestli se to nějak dá naučit, nebo je to prostě talent? Ne, je to 100%, dá se to naučit úplně v pohodě. Jako ten talent v tom hraje roli jenom takovou, že prostě musíš mít charakteristický hlas. To je jako, ne, a vlastně teďka už ani nemusíš, mi přijde. Že kolik lidí v dabingu je, který by tam jako neměli ani co dělat. Ale tu techniku toho dabování jsem jako zvládneš naučit. Je to otázka třeba do nějaký jakoby, já jsem se to učil třeba 3-4 roky. Jako aktivního dabování, kdy jsem daboval každý druhý den. Tak mi to trvalo 3-4 roky se to naučit, protože máš text, obrazovku a na té obrazovce ještě timecode. A ty v jednu chvíli musíš přečíst ten text nebo ho jako zahrát, říct ho v ten daný moment, kdy má být, což znamená, že ty to slyšíš, kdy ti to začne hrát. Plus ještě se musíš trefit do toho timecódu, který je tam napsaný, takže ty se musíš jakoby dívat na 3 místa najednou, ale v tom ti pomáhá hodně ta zvuková složka toho. To je neskutečný ta představa, stát tam v tom studiu a vlastně tohle všechno vnímat a sledovat a správně to načasovat. Hádám, že tam docela dost i pomáhá třeba postprodukce, že ti pomůžou to třeba nějak trefit do těch stop, aby to tam jako sadilo o něco líp.
ale... Ono většinou, když člověk jako vlastně jakoby je delší než ta originální postava tou svojí mluvou, tak ten zvukař to třeba může posouvat, může to zkracovat a takhle. Ale jako dělá se to hodně často, ale není to jako, že by jako zvukař dokázal takové věci jako zkrátit o 10 sekund text nebo něco takového. Se ještě nedá. Ještě AI není tak dobrý. No hele, zase, pojďme přeskočit pár otázek a nakousl si úplně přesně. Nemáš třeba strach, že by ti někdy AI mohla sebrat tuhle práci, protože AI je v dnešní době hodně velký téma, takže ne, ani v tomhle podcastu se jí samozřejmě nevyhneme. Je to jako hodně nástěn budoucnosti samozřejmě, ten moment to ještě jako asi vůbec nedává smysl. Ale jako myslíš se, že někdy v budoucnosti AI bude schopná prostě běžně za pár minut překládat filmy do všech světových jazyků? Ale já z toho strach nemám, protože jsem si tím na 100% jistý, že se tak stane a dávám tomu 2 až 3 roky. takže je to šílený slyšet, ale AI se vyvíjí tak hrozně rychle, že to nikdo neovlivní. Vlastně nechci to nějak jako teďka jako počkrtávat, ale myslím si, že jediný, co momentálně drží AI od toho, aby začala dadabovávat věci, je to, že to nevím, jestli někdo z vás věděl, váš hlas není autorský právo. Pokud vám někdo vezme hlas a dá ho do AI, vy nemůžete nikoho zažalovat. Je to úplně k ničemu, protože vy nemáte autorský právo na svůj hlas. Což znamená, že teďka se čeká jenom na to, až se AI nějakým způsobem legislativně jakoby ošetří, herci podepíšou licence na reprízný, namluvěj 20 A4 různýma způsobama a už to pojede. Aha. A to si myslím já. To si myslím, že takhle to pojede. A tím, jak rychle se hrozně AI vyvíjí, tak si myslím, že rok 2027 bude poslední rok českého dabingu. Dobře, já vidím v chatu, to je strašně děsivý a já s tím strašně souhlasím. Já jsem to fakt bral jako třeba nějakou vzdálenou budoucnost, protože ta AI přece tomu nemůže dát ty emoce a nemůže té postavě jako vdechnout ten život tak úspěšně. Chápu, že tam jsou výhody, jakože ta AI se může nějak v rychlosti upravit ten animovaný film, aby to do té pusy fakt sedělo úplně perfektně, ale tu duši to stejně mít nebude, ne? No zatím ne. Zatím to nemá. Ale už jsme se dostali do té fáze, že to dokáže prostě jako perfektně nadabovat. Jediný, co tomu chybí, je ta lidská duše. Což je jako jediný, co tomu momentálně chybí. To je jako ten jediný krok, který to drží od toho finálního jako od té finální fáze. A decid. Právě teďka nedávno, tak že jsem jako ve velkým, dabéři mají nějakou jako svou skupinu. A tam teďka se tam řešilo, že nějaký youtuber vzal hlasy českých dabérů a pomocí AI je nastrkal do svého animovaného seriálu. A začalo se to strašně řešit, protože spousta dabérů je, jak to říct, slušně. Je to vlastně jedno, nemusím to říkat slušně. Prostě jsou neschopní a neumějí nic jiného. Bojí se toho, že přijdou o tu práci, protože si nedokážou představit, že dělají něco jiného. A v tuhle chvíli jim nejspíš došlo, že se ten konec blíží docela dost rychle, protože ten seriál vypadal dobře, ale bylo špatně to, že bez jakýhokoliv souhlasu vzal prostě hlasy nejznámějších dabérů a použil je pro sebe za účelem nějakého výdělku. A to už jako správný úplně není. A vlastně díky tomu se zjistilo, že legislativně AI není vůbec jako nějak ošetřený. A teďka vlastně se začíná, nebo jako dabéři hodně chtějí tady ten problém medializovat. Protože jako i já to vidím jako docela dost velký problém v této branži, protože myslím si jako, že AI je budoucnost, ale není to budoucnost rozhodně jako, musí to být nějakým způsobem ošetřený licenčně, protože tohle hrozně snadno se to dá zneužít. OK. To je děsivá budoucnost. Tak pojďme od tohohle pryč, když tak se k tomu potom můžeme vrátit. Ale já to chci teď trošku odlečit otázkou, jestli je nějaký rozdíl v tom dabovat hraný film a dabovat animovaný film, po případě jako jak to vnímáš a jaký je ten rozdíl? Je v tom obří rozdíl. Je to obří rozdíl hlavně v tom, že ty animované postavy se většinou musí dabovat fakt hodně přesně.
většinou ty klienti jsou na ten dubbing hrozně přísný. Je to fakt jako, tam seš o 1000 delší a už to vracejí zpátky. Takže tam ten člověk musí být přesnej, zvlášť co se týká jako japonských seriálů, což se mi nedávno povedlo. To byl takovej můj jako life check z nějakého mýho jako životního bucket listu, jakožto fanoušek anime. Tak jsem nadaboval na Netflix hlavní postavu do seriálu Akuma-kun, což je japonský anime, dělaný Netflixem vlastně. A tam to bylo těžký, protože ta japonština je mnohem rychlejší než čeština. Zvlášť když je to dělané tou starou animací, v tomhle je to těžší. Zároveň, když se dělá třeba nějaký animák, dejme tomu nějaký jednodušší, dejme tomu Klapková patrola, nebo něco prostě jako fakt pro malé děti, tak ta animace je hodně jednoduchá, tam to není tak těžký. A hraný film je takovej, jako oproti, kdybych to měl seřadit, tak jakoby jsou animáky pro dospělí, tím nemyslím jakoby nějaký jakoby píčoviny, ale myslím tím jakoby anime via Demon Slayer, via Death Note a takhle. Potom jsou hrané věci a potom jsou věci pro děti. Ale hrozně moc záleží na tom klientovi. Může to být věc pro děti, ale můžou se s tím jako, může to být stejný jako, může s tím být jako stejný sraní jako prostě s ničím to. OK, yep. Zase teda, promiň, že předušu, taky je teda obří rozdíl, když se něco dabuje do kina, když se něco dabuje do televize a když se něco dabuje pro streamovací platformy. Když se něco dabuje do kina, tak třeba já udělám, dejme tomu cca 150 replik za hodinu. Replika je vlastně jako ve velkých uvozovkách jedna věta, co vy slyšíte prostě ve seriálech. Ale v tom kinodabingu já udělám, dejme tomu, 30 replik na hodinu. Tam se to fakt jede, že oni dvakrát ukážou tu scénu herci, aby pochopil, jak emočně to tam je jakoby zasazený, aby věděl, jak je to dlouhý, potom proběhne jedna zkouška a potom až se nadabuje ta replika. A takhle to funguje u kinodabingu. Takhle se dabují všechny věci, co jdou do kina. Tam je to prostě ošetřený takovým způsobem. OK. Takže to je prostě náročnější. Jo, mnohem. Je to mnohem náročnější, protože vlastně, dejme tomu, když jsem daboval třeba toho Shazama, tak tam těch replik, teďka se sekla webka, sorry, tak tam těch replik bylo hodně. A já jsem v tom studiu trávil strašně moc času. A ono fakt jako když člověk takhle mluví, nevím, 5 hodin v kuse, tak třeba po 2 hodinách už ten výkon není tak dobrý. Už vlastně se to jakoby po těch 2 hodinách tak se to snižuje. Prostě už je méně energie, herec je unavený a takhle. A teďka jsem tam byl dohromady za celého Shazama, tak jsem tam byl podle mě 7,5 hodiny. Ale není to jako, že bych to měl v kuse, měl jsem jako každý vlastně 2 dny jsem to měl rozdělený na 3,5 a 3,5 hodiny, ale furt jakoby jako kinodubbing je rozhodně nejnáročnější. Už jenom tím, že vlastně to jde do kina, takže i pro toho herce to je něco jako, že hele, tohle bude fakt jakoby vidět, na tomhle se já můžu ukázat, jakoby můžu ukázat ty skills. A když ty jako profesionál prostě vidíš nějaký takhle dubbing a dokážeš v tom slyšet a nějak rozeznat ten rozdíl, jakože OK, tady už ten dubber prostě to dělá 3 hodiny v kuse a už jako slyšíš na tom to vyčerpání a tu únavu, protože já když si vzpomenu, tak já tam jako prostě nějak nepoznám, taky je to asi tím, že jsem se tam to nikdy nezaměřoval, ale dokážeš to tam ty nějak jako slyšet a cítit v tom? Ale popravdě ne, já to v tom nedokážu rozeznat, protože máme výborní zvukaře v Česku. Takže to není v tom rozeznat a když už to je jakoby něco takhle velkýho, tak se to rozděluje do víc dnů. Takže je to vlastně, v tom je to jakoby tímhle ošetřený, aby to prostě nebylo jako, že půlka filmu je hrozně energická a druhá půlka filmu je jako pod tou čarou. OK. Takže tak. Hele, už jsme tady nějak spolu nakousli spoilery. A mě zajímá, jak je nějak ošetřený, protože ty musíš mít vlastně moment, kdy dabuješ hlavní postavu, tak musíš jako vlastně vědět, o čem ten film kompletně je. Je možný, že ho vidíš úplně celý předtím, než jde do kina, když ho máš dabovat? Ne.
Rozhodně ne. Ono většinou, to je taky další věc, kterou bych rád zmínil, kterou jako hodně lidí má, jakože dabeři vidějí, když prostě dabují tohle, tak vidějí vlastně jako celý ten film, to je neskutečný. Tak třeba pro příklad, když se dabujou animáky, tak pro ten dubbing se posílají jakoby nefinální obrázky, což znamená, že vy to můžete dabovat prostě na černobílej obrázek, kdy je to jakoby v prvotní fázi animace. Takže vy vůbec nevidíte. Když se třeba například dabovali Avengers, tak oni poslali obrázek, kde byl výřez jenom pusy. Nebylo tam nic jiného vidět, byla tam vidět jakoby jenom pusa, aby ten daber věděl, kdy on jakoby reálně začne mluvit. Jinak tam nebylo vůbec nic vidět. To je věc další. Jako daber, i když to je hlavní postava, tak vy dabujete jenom svoje repliky. To, co se děje kolem toho, tak ten daber vůbec nevidí. Takže pro mě, i když jsem jako daboval v Shazamu, jakoby v podstatě vedlejší postavu, ale jako velkou, tak jsem stejně neviděl 3/4 toho filmu, protože jsem daboval jenom svoje repliky, takže jsem neviděl žádný jako mega akční scény, nic takového. Takže vlastně dabeři vůbec neví. Dabeři vůbec netuší a je to fakt jakoby, pokud to není jako nějaký animák o jedné postavě, tak si myslím, že ten herec vůbec jako, nebo ne, že vůbec, ale prostě jako neví. Stalo se ti někdy už třeba, že jsi právě takhle viděl jenom určitý pasáže toho, například třeba s tím Arcane, že jsi viděl jenom určitou část toho seriálu během toho, co jsi to daboval. Neskazí ti to trošku ten zážitek z toho filmu, z toho seriálu, když se na to potom díváš sám, jako když už je to oficiálně vydaný? Rozhodně ne. O to víc popravdě jsem asi jako natěšený vidět tu finální verzi. Když jsem například daboval prostě Arcane, tak to fakt byla jakoby čistě náčrty animační, tam jako to bylo fakt jako, aby ten daber věděl co nejmíň prostě, tak to tam dali a o to potom jsem byl jakoby víc překvapený, když jsem viděl ten finální výsledek, tak jakoby člověk si sedná, ty brďo, hustý, takže oni z tohohle dokázali udělat tohle, tak to je neuvěřitelný. OK, tak jo, to se mě hodně líbí. Další otázka, kterou tady mám, tak je, jestli máš nějakou svou oblíbenou roli, nebo oblíbenýho herce, kterýho třeba dabuješ nějak pravidelněji. Jestli někoho takového máš, ke komu se třeba v seriálech vždycky rád vrátíš, anebo jestli někoho dabuješ opakovaně ve filmech, který mají víc dílů, nějakou svou prostě oblíbenou roli. Ty brďo, nemám oblíbenýho herce popravdě. Nemám. Ještě nemám jako, protože teďka jsem ve fázi, kdy já ještě nemám usazený hlas, ještě půjde hloubš, takže já momentálně, když jako dabuju, tak zním jako teenager. Nezním jako dospělák úplně. Takže ještě nemám jako takovouhle roli, ale zněla ta otázka jako i na můj oblíbený role, co jsem daboval. Ano. To jo. Tak to asi nejoblíbenější role, jakou jsem asi daboval, je asi z The End of the Fucking World, Jamese, hlavní postava seriálu. Tak to bylo asi nejvíc challenging postava, která vlastně nemá žádný emoce, což je absolutně nepřirozený, zvlášť pro někoho, kdo vlastně celý život dabuje prostě kreslenky nebo animáky pro Nickelodeon a Disney, kde všechny ty postavy strašně jako křičejí radostí a tak najednou jako postava, která je úplně uklidněná. Vůbec nevíš, co se děje. Tak je to najednou úplně jako strašně jako nepřirozený, protože teďka jako ještě těch dílů je 8, že jo, vůbec nevíš, co se děje, všechno je vzhůru nohama, takže na to je asi moje nejoblíbenější, protože vím, že jsem do toho dal nejvíc práce. Okay, to je důležitý vždycky, dát do toho tu práci. Potom mám tady otázku, která možná měla přijít před tady touhle. A to sice dabuješ radši filmy nebo seriály? Jakože prostě jednotlivě prostě jeden film, který ani nemá třeba pokračování, jenom takový one shot. A nebo seriál, ke kterému se pravidelně vracíš, jako například Tlapková patrola, u které jsi tam daboval víc těch serií. A kdybys tohle nezmínil, tak bych řekl, že seriály. Ale, hele, nevím, když to budu brát po finanční stránce, tak seriály. Protože víš, že pokud bude nějaký pokračování, tak je dost možný, že se tam možná někdy ještě objevíš. Ale já mám zafixovaný, že vlastně první větší věc, kterou jsem kdy daboval, byl film.
Jmenoval se Skvrny od trávy. A to bylo jakoby poprvé, co jsem daboval nějakýho jako teenagera, ale prostě jako film o dospívání. A vlastně to nějak utkvělo v tom, že vlastně když člověk jako dabuje hlavní roli do filmu, tak je to takový, že fakt ještě jak to člověk dabuje dlouho, tak s tou postavou strašně jako mu přilne nějak jako k němu. Takže je to takový, já mám radši ty filmy, popravdě. Okay. Mám radši ty filmy na dabování. A když jste nakousl, že teda seriály jsou o něco lepší, co se finanční stránky týče, tak je možný se dubbingem v České republice živit? Nemusíš nám vůbec jako nějak říkat konkrétní částky nebo kolik se konkrétně ty vyděláváš, ale je to vůbec jako takhle obecně možný, aby nějaký vrcholový dubber se čistě dubbingem v Česku živil? Ale vlastně takhle, já bych tu svoji ani nemohl říct, protože na to je podepsaný NDAčko. Takže to nemůžu říct. Ale nejde. Nejde. Nebo jako je hrozně málo lidí, kteří to dávají. Platit hypotéku, děti, auto je se z dubbingu moc nedá. Takže je málo lidí, kteří to dokážou. Hodně v tom pomáhají třeba reklamy. Ty jsou úplně jinak placený než klasický dubbing. Ale jako jak říkám, je hrozně málo lidí, který se jako živí jako full-time dubbingem, no. Jo. Já jsem si dělal teda nějaký research samozřejmě, abych prostě nějak aspoň trošku v obraze byl, protože svět dubbingu jde hodně mimo mě. A všimnul jsem si, že hodně dubberů, například první, který mě prostě skočil do hlavy, Bohdan Tůma, tak ten mám pocit, že jako dělá téměř výhradně dubbing, jasně hrál v nějakých jako pár filmech dřív, ale že ten to má nějak pokrytý, že dabuje třeba spíš reklamy, nebo tak, že jo, jeho slavná role Alzáka. A jeden z těch lidí, kteří se dubbingem uživějí, ale zase bych se nenechal zmást tím, že dabuje jako hlavně Alzáka. On jako v dubbingu tak stráví celý den. On je prostě od rána do večera zavřený ve studiu a díky tomu má jméno, jaký má, protože prostě je šikovnej, talentovaný a vydřel si to. Ale takových lidí je prostě málo. Chápu. Já tady do toho jenom teďkom v rychlosti skočím, protože chci pozdravit úplně všechny, kteří jsou nově příchozí, kteří nám tady napsali do chatu, pozdravili, můžeš se mávat, šikovnej. Ahojte, všechny vás tady moc zdravím a děkuju, že jste dorazili. A ještě chci takhle nahlas odpovědět na otázku, jak je to teďkom s alertama, tak alerty jsou teďkom vypnutý, aby nás to tady, když tak řeknu, nerušilo. Ale když nějaký uvidím, protože to tady mám pořád otevřený, tak samozřejmě vám poděkuju, jenom se na to najdu ten prostor, jako je teďkom a prostě to udělám ve vhodný čas, abych tady Honzovi neskákal do řeči. Tím se vrhnu na další otázku, což už je jedna z posledních otázek, takže jestli máte vy nějaký nachystaný, tak už je pomalu můžete, ne ještě psát do chatu, ale už se můžete chystat, formulovat a začít nad něma přemýšlet. A mám na tebe otázku, jestli máš nějakou zábavnou storku z dabování, něco, co se ti přihodilo, něco atypického, něco, o co by se tady s náma podělil. Hele, popravdě mám. Já ji moc neříkám, teda, že mě to je hrozně trapná, ale jednou, když mi bylo asi 11 nebo 12, tak jsem jel, protože když se navolává na dubbing, tak se neříká, co se jde dělat prostě. Řeknu jenom čas, nazdar bazar a prostě přijď. To, co budeš dabovat, se dozvíš na místě. Já jsem přišel a vlastně bylo to v takovém, ne jako opuštěném studiu, ale bylo to na kraji prostě jako Prahy. V takový jako ne garáži, ale bylo to prostě takový umírněnější studio. A šel jsem tam večer od 8. A mě bylo 12 a přišel jsem tam a začal jsem dabovat a říkám si, ty brďo, to je nějaká jakoby pěkná jako rodina, prostě jako nějaký rodinný film. Super, prostě film o tom, jak rodina tráví prostě Vánoce na chalupě. A najednou se to zvrhlo v nejkrvavější horor, jaký jsem v životě viděl. A to moje dítě nějak ovládnul démon a rozrážel prostě hlavy o dveře. A já jsem tam brečel, strašně jsem brečel, já jsem tam brečel celý ten film. Nejhorší bylo, že tu moji postavu ovládnul ten démon, a takže jsem jí musel dabovat, ale. Takže já jsem byl musel jsem vidět všechny ty scény,
kde se tady to děje, takže já jsem vždycky to vypadalo tak, že jsem jako brečel, musel mi přijít režisér, že jsem byl malej, nechat vysmrkat, utřít oči, nazdar, nadabuj tu repliku, znova jsem se rozbrečel a takhle dokola. A pamatuju si, že jsem potom 2 dny nespal, že to nešlo. Takže to je asi... Takhle na mě ušili past. a tak jen, jelikož já jsem strašný strašpitel, já vůbec nemůžu koukat na horory. Takže pro mě to bylo v tomhle jako ještě o to horší, že vlastně tohle bylo asi nejvíc, no, je takový, jinak asi v ostatní trapárny nebudu vytahovat, to už je moc. OK, tak to dáme třeba někdy na nějaký případný part 2. Jinak Dando, moc ti děkuju, Dandas tady koupil subscribe, máš 5 měsíců teďkom, takže za to ti moc děkuji ti moc za 5 měsíců podpory a doufám, že se tady budeš bavit i nadále. Se nám takhle našlo okýnko, kdy jsem zrovna do toho mohl skočit, to je moc fajn. Hele, není to trošku jako riskantní, protože potom, že jo, třeba i ty daberský hvězdy si můžou tak trošku pochroumat reputaci tím, že najednou vlastně budou dabovat něco, co úplně nechcou, když jako vlastně neví, co jdou dabovat od začátku. Není to takový jako trošku zvláštní? Já si myslím, že v tomhle ten problém nevzniká, protože ty daberské společnosti by nevzali něco, co je jakoby třeba obsahem nějak jako hraniční. Že jako pokud je tam něco, co už jakoby... já jako jenom nevím, k čemu to přirovnat. Myslím si, že nic takového by se nestalo, jako že by si potom daber řekl, že tady to je jako strašný. Že jako v tohle nechci. Že to se nestává. Že dabeři jsou hrozně rádi za to, že můžou dabovat, takže... OK. Ale já nechtěl jsem dát otázky z chatu takhle průběžně, ale tady tohle to prostě musím. A to nám nesmí utéct v tom chatu. Takže jaký je tvoje elo, jaká je tvoje main linka a jaký je tvůj main šampion, jestli bys nám prozradil. Já? Není to otázka na tebe? Ne, tak tě tady všichni znají. Ale takže já jsem Silver 3. Jsem Silver 3. Hraju všechno, co je potřeba hrát. Jediný, co nehraju, tak je jungle, to nedávám vůbec, jakože počítat si kempy a takovýhle blbosti, to není vůbec moje. A main, nevím, teďka Milio Trash, něco takovýho. nebudu dát směla, to je strašný to je, jakže jsem víc nervózní, ty vole, než předtím. To vůbec není potřeba, hele. Já jsem se začal potit normálně. Tak pojďme se ještě vrátit k tomu dubbingu. Tak nějak v průběhu a jsme se bavili o tom, že teda dubbing je tak trošku na ústupu jednak skrze AI a druhak skrze to, že už se vlastně nedabuje, že všichni jsou spolu zavření v jedné místnosti, ale že už si každý nadabuje jenom to svoje. No, tak ještě jako takovou druhou věc k té otázce z druhé strany. Kdysi dávno, nějakou dobu zpátky jsem pořád všude jenom slýchal, že český dubbing je prostě ten nejlepší ve světě a takhle se o něm mluvilo a takhle se to bralo. Myslíš si, že a i přes tady tohle se to pořád drží a myslíš si, že ten český dubbing je pořád takovej jako významný a tak hodně na vrcholu nad těma ostatníma? Určitě je. Je to jako úplně suverénně a je to daný tím způsobem, jak se dabuje. Protože třeba ve východních zemích tak se dabuje stylem voice over. Všechno se dabuje stylem voice over a ještě k tomu to dabuje jeden člověk. Takže i když je to pohádka, tak prostě furt tam jako je slyšet originální znění, ale přesto jede hlas vlastně, který to jako překládá, vyloženě to překládá, ani to nehraje, prostě to překládá. Actually, díky, že jsi to zmínil, protože jednou jsem daboval seriál, ty brdě, teďka si nespomenu, jak se jmenuje. Jednou jsem daboval seriál a přišli takový jako dva pánové a nemluvili ani anglicky, neuměli prostě česky nic, tak jsem se jako zeptal produkce, co tam dělají. A byli to pánové z Finska a Švédska, kteří se na mě přišli podívat, aby se jako naučili dabovat, aby viděli, jak to funguje, protože odkoupili licence na ulici
a na ordinaci a promítají to u nich a chtějí si to sami nadabovat. Takže furt je to jakoby furt jsme dubbingová velmoc. OK. To je super, to se mně líbí, protože když jsem psal tady tohle otázku, tak jsem si samozřejmě jako první tak prostě vzpomněl na Simpsonovi, protože je pravda, že ačkoliv taky teda preferuju originální znění u filmu a jako z 90% a málo kdy si pustím něco v originále, tak když to udělám, tak to jsou vždycky pohádky. Protože tam mě prostě to originální znění nepřijde důležitý, protože je to vlastně to stejný. Oni to dabujou v Americe stejně tak jako v Česku. A jo, tohle je pravda, že těch Simpsonových nebo u jakýhokoliv animáku, tam je to prostě jako jedině čeština a tak já jsem si zprvu jsem si myslel, že když ještě jako AI bylo úplně v plenkách a vůbec se jako nevěděl, co se s tím dokáže, tak tím, jak se všechno modernizuje a mladí lidi umějí anglicky, tak jsem si myslel, že český dubbing vymizí, ale jenom do toho, že se prostě budou dabovat věci pro seniory a pro děti. Protože tam to je potřeba prostě, i když si říkáme, že ne, je to tam potřeba, děti prostě potřebujou jakoby slyšet prostě ten v češtině, protože nezvládají ještě to. A seniori z toho důvodu, že už prostě je třeba, může pro ně být těžší číst prostě titulky. Ale přišlo AI. A tím se to úplně vyřešilo, takže tak. Takže AI nám to prostě celý převezme, jo? Jo, 100%. Jako je to na 100%. Teďka jenom prostě, aby se to podchytilo nějak, no. Hele, za mě s předem připravenýma otázkama už je to teďkom úplně všechno. Takže poprosím vás, můj úžasný čete, jestli jste se tady šetřili nějaký otázky, jestli vás ještě něco na Honzu zajímá, tak teďkom přišel váš čas a můžete na to teďkom přijít. Můžete nám to teďkom napsat do chatu. Já tady mám teda jako ještě 2, ale ty si pošetřím až po otázkách z chatu, protože ty jsou takový hodně specifický a těma bych to chtěl uzavřít, takže... Tady máme otázku od Kamči, když jsi zmínil ty ceny za dubbing, jak se určí, který dubber si ji zaslouží? Hele, já nevím, já na tohle mám jako docela dost, jak to říct, no, kontroverzní názor. OK. Nějak to úplně neuznávám. Nemyslím si, že to určujou lidi, který se pohybují v dubbingu, kdo to vyhraje. Takže podle mě to... nechci říct, že to je jako Oscaři, jako že to ztratí prostě na té honosnosti. Ale prostě, nevím, možná ve mně tkví to, že jsem je nevyhrál. ale... No hele, dej mi minutku a já pro něco skočím. Dobře, v pořádku úplně. Máš času neomezeně. Vy zatím můžete psát svoje otázky. Dando, tady takovýhle srandy tady dneska provádět nebudeme. Po případě až později, až nás Honza opustí. Dneska to chce mít trošičku víc na té seriózní notě, ale neboj, tvoje budíky ti budou vráceny v moment, kdy tě nepozdravím ani potom. A jo, teďkom přichází čas na vaše otázky. A taky můžete napsat, jak vás to zatím baví. Tak jo, jsem zpátky. A se mnou je tu i zákon. Takže přinesl jsem pro ukázku, jak vypadá nominační list na ceny v dubbingu. Doufám, že je to vidět. Ano. Takže takhle vypadá nominační list. Byl jsem nominovaný na ceny Františka Filipovského za dětský herecký výkon v dubbingu do 15 let. Protože jsem byl nominovaný, když mi bylo 14. A vyhrál to vlastně můj nejlepší kamarád, který tady se mnou bydlel. Ale vyhrál to za Sám doma 6. Takže to ve mně jakoby utkvilo, že vlastně jako hele, jako tohle nemohlo vyhrát, jako nikdy. A takže tak. Dobře, teďka mě napadlo třeba jako spoustu otázek. Hnedko první, ono existuje Sám doma 6. Ano. Aha, dobře. Takže
ty ceny vlastně jako neurčuje kvalita toho filmu, hádám, protože už jako Ne. 2 byla taková, ale jo, pořád se rád pustím, 3, tu jsem radši zapomněl, že to existuje. A myslel, že jsou 2, 3 díly. Já vím, že existují 4, ale dál jako úplně netuším. Takže to prostě jako neurčuje kvalita filmu, ale tak nějak oni si tam prostě najdou Vůbec. svoje, za co to člověk hraje. Plus jakoby jenom abych zmínil, jo, jako ty ceny vybírají lidi jako třeba, nevím, když plácnu, nebudu nikoho jmenovat, protože tam v té porotě nikoho neznám, ale to je jak prostě ty ceny v dabingu, tak třeba vybírá někdo, kdo je, ty vole, ředitel základní školy prostě. Jako, jo, těle lidí je tam třeba 8. A polovina z toho je z dabingu a polovina ne. Tak si asi dokážete představit. Jako. Je jasný. Například třeba, příklad jo, Bohdan Tuma, největší český daber, největší, výrazně největší, v životě nevyhrál Františka Filipovskýho, v životě ho nedostal. Stejně tak Michal Holán, v životě ho nedostal. Takhle velký dabéři, prostě, no, je to takový, nebudu dál komentovat, za mě je to prostě trošku... Chápu. No, tak je to jasný, tak prostě budeš muset dabovat sám doma 7. A to je radši ne. A toho bych se nepouštěl. To tady přišla otázka, kterou se tak trošku jako upravím. Ono to není otázka, ale já se to upravím, aby to otázka byla. Jestli dabování hlášení, že přijíždí vlak, anebo v autobusech příští zastávka, má to něco společného s dubbingem a ti lidi, co něco takového udělají, jako dělají, jsou to dabéři? Je to tak. Jsou to herci, co to namlouvají. A vlastně teďka, když se redesignovali vlastně jako hlášení na v tramvajích, tak to právě dělal daber. Dělal to daber, no. OK. A nechceš nám to Nespomenu si na přesný jméno, ale vím, že třeba třeba Cčko tak namlouval můj rozhlasový kolega, jmenuje se Tomáš Černý, který pracuje v rozhlase, myslím si, že na Vltavě. A takže prostě jsou to namlouvají to lidi, kteří se prostě profesionálně věnují nějakému namlouvání nebo komentování nebo prostě, nebo tak. OK. A nechceš nám to tady přijet namluvit jako nadabovat do Brna, protože mě už to začíná trošku jebat. Co tady mám? Já 40 let stejný a já už to nemůžu slyšet. Nebyl by to nejlepší nápad. Kolikrát jsem se bavil s Tomášem Černým, který namlouval Metro Cčko v Praze. A dělali jsme si legraci z toho, že různou stanici říká různýma emocema, i když by to mělo být jako co nejvíc neutrálně, tak je tam jako z toho poznat, jaký stanice třeba moc nemá rád. Nebo tak, takže v tom je to jakoby trošku vtipný, no. Mám tady na tebe otázku, v jakých jazycích dabuješ? V češtině. To je úplně jednoduchý. Je dabovat Metro do Brna, co? No tak jako, já jsem myslel MHDčko, já jsem myslel Šaleny a tak prostě, chápeme se. Jsou nějací dabéři, kteří jsou schopní dabovat víc jazyků, například, ať už třeba jenom čeština, slovenština, tak nebo obecně prostě dabéři, kteří jedou multilanguage. Kolikrát se stane, že čeština se modernizuje stejně jako všecko kolem toho. Takže v češtině se začínají objevovat anglicizmy, výrazy převzatý prostě z angličtiny. Takže tam nějaká znalost angličtiny je superová, protože kolikrát se už v dabingu stalo, že jsem něco musel říct anglicky. Muselo to být jako nadabovaný, ale režisér třeba chtěl, aby to jakoby zůstalo v angličtině. Takže kolikrát jsem to řekl jako v angličtině. Takže jako dabuju jenom česky a někdy se tam objeví angličtina, ale to je fakt jako tak moc raritní prostě, že se to vlastně stalo třeba 2x, 3x. OK. Ale vlastně jsem zapomněl, co byla ta otázka. Jestli jsou nějací dabeři, kteří dabujou ve více jazycích? Jo, určitě jsou, minimálně ty starší dabéři 100% dokážou dabovat i do slovenštiny. Ale jelikož Slováci
dost odkupuju český dubbing, protože je to pro ně mnohem levnější. A protože teda jejich dubbing je naprosto příšerný, tak si myslím, že tam to není za stolik potřeba. Já mám půlku četu Slováky, to nemůžeš takhle říkat. Já si zatím extrémně stojím. Takže je to tady, co řeknu, tak reprezentuju svůj názor, ne názor Mývala. Dobře, OK. Takhle je to v pořádku. Hele, hodně zajímavá otázka. Kdybys měl tu možnost, chtěl bys si zahrát v nějakém filmu, po případě seriálu? Ne ho dabovat, ale přímo v něm hrát. To je dobrá otázka. Já jsem actually hrál ve filmu. takže asi spíš, ale teďka asi spíš ne. Už jsem si jakoby zažil být jakoby před kamerou, ale teďka momentálně jako main job, co chci v životě dělat, tak je být filmový zvukař. Takže momentálně rád jsem na té druhé straně za tou kamerou než před, takže tak, nějak mě to... Když jsem byl na střední, tak jsem si myslel, že jakmile dostuduju střední, tak půjdu na Divadelní akademii muzických umění v Praze, kde potom budu studovat činoherní herectví a tím pádem budu moct hrát v divadlech a to, ale čím víc jsem strávil vlastně za zvukovým pultem, tak vlastně mě to mnohem víc chytlo, než to jakoby herectví jako tímhle způsobem. Ale tím, že vlastně jsem prošel tím rozhlasem, tím souborem, tak jsem se naučil nějakému jakoby hlasovému herectví, jak správně jako mluvit, jak správně se jakoby tímhle prezentovat. A vlastně jsem ti nezodpověděl, teďka jsem si vzpomněl, jsem ti nezodpověděl přesně jednu otázku a to je, jestli se v tom dá zlepšovat. Dá se v tom zlepšovat. Vždycky, to je úplně u všeho, nikdo nemůže být prostě perfektní ve všem, vždycky se dá jako cokoliv zlepšit, posunout to na další úroveň, ale pokud jako někdo fakt se chce jako hodně zlepšit, tak to znamená nějaká každodenní logopedika, pracovat dobře s hlasivkama, aby byly odpočatý, mít je jako v dobrém stavu, takže vždycky se to dá zlepšit. Úplně vždycky. OK. Prozradíš nám, v jakém se hrál filmu? Ať víme, na co se kouknout večer. To myslím si, že se to jmenovalo Pouta. Ale jistý si nejsem, ale, co prozradím? Já to tady zkusím najít. Já to tady zkusím najít, protože někde to tady bylo. Teďka se sekla kamera a ona se odsekne. Dobrý. Tak, no, protože jo, v roce 2009. Já mám actually svůj profil na CSFD, protože jsem hrál ve 3 věcech. Tam pak určitě projedem. A hrál jsem ve filmu no tam jsou jenom 3 věci, takže to můžu actually říct teďka. Okay. Je to film Pouta, který vlastně se na to mi bylo 8, když jsem v něm hrál. A potom, co jsem byl nominovaný na Františka Filipovského, tak Česká televize se rozhodla, že jako oživí dokument o těch cenách, který se každoročně točí, takže ho oživí a budou ho moderovat ty, co byli nominovaní z toho roku. Takže jsem moderoval pořád o těch dubbingových cenách v roce 2016 a 2017. Takže tak. A to jsou jako jediné věci, ve kterých jsem jako hrál a mám jako takhle zmíněný. Okay. Takže tak. Potom mám otázku, jestli máš nějakou jako úplně vysněnou roli. Jestli je něco, co bys prostě chtěl si někde zadabovat. No jasný, to určitě je. Není to jakoby nějaká přesná rola, ale chtěl bych nějakýho strašně hustýho záporáka. Protože v dabingu mi říkají, že jak to říct správně, že prostě můj hlas se hodí víc na záporáka, než jako na kladěse. A je to vidět třeba i na tom Ekovi, který prostě jakoby není jakoby čistě kladěs. On jakoby má nějaký jakoby ve velkých uvozovkách vnitřní souboj a je tam hodně vidět to, že jakoby, že je nasranej
a že v sobě má nějakou agresi, ale že prostě se to snaží jako nějakým způsobem uklidnit. Takže v tom mě to baví, ty jako záporák nějaký by bylo úplně neuvěřitelný, to by mě bavilo strašně. A tečka půjde škednu. To je úžasný. Že za pár let, až nám půjde do kina nový Avengers a bude tam Doctor Doom, tak se na to můžeme těšit, jo. No jasný, no. OK. Hele, potom ještě tak nějak k uzavření tady tohle z té jedné části. Máš nějakou jako radu, kterou bys chtěl dát lidem, kteří by se třeba chtěli nějak jako v budoucnu objevit v dabingu, kteří to vidí jako jednu z variant a kteří by jako se tomu chtěli věnovat a chtěli by do toho nahlídnout, do toho světa? Určitě. Zkoušet všecko, co to jde. Musí si vás ty lidi všimnout. Není to jako, že zkoušíte to za každou cenu, jako to rozhodně ne. Pokud vám to prostě do roku nevyjde, tak na to kašlete. Prostě ne. Ale prostě zkoušet, no. Zkoušet třeba najít si, já nevím, nějakou dubbingovou společnost, napsat tam, oni si vás dají do nějakého rejstříku a třeba vás vezmou na sbory nebo vás vyzkouší. Všecko je možný. Všecko je možný. Stejně jako je možný, že tady sedím s Mývalem a máme podcast. Před půl rokem to bylo nemožný, teďka se to děje. Takže zkoušet a logopedie, no. To je asi jako jediný, co na to můžu říct. Jako pokud máte nějakou hlasovou vadu, ráčkování, něco takového, můžete na to rovnou zapomenout. To nejde to s tím dabovat. Prostě nejde. Ale jako pokud si myslíte, že to půjde, tak vždycky to jde. To se mně líbí, to jsi řekl fakt moc hezky. Hele, ještě než řeknu další otázku, tak bych vám chtěl jenom všem říct, že i Honza taky občas často streamuje na Twitchi, streamuje tam pod přezdívkou Glitchi, máte to přímo pod jeho jménem otagovaný. Takže určitě můžete někdy navštívit i jeho streamy, třeba se ho tam případně na něco zeptat, když zrovna bude mít dobrý den a bude se o tom s vámi chtít promluvit. Tak tam určitě můžete zavítat. A já mám teďkom takovou jako hodně peprnou otázku, jo. Jakože hodně peprnou. Myslíš si, že kdybych ti tady jako pustil úryvek z Arcane, že bys nám jako tady takhle live mohl zadabovat kousek Eka? Já si myslím, že by to bylo možný, ale chci u toho mít vyplou kameru. Jo? OK, tak jo. Jo. Ve studiu se na tebe taky nikdo nekouká. OK, já to chápu. Musíš tam nechat jakoby to svoje. Ale kdybych tady prozradil svoje umění, tak to může dělat každý. To je pravda, ty nad tím přemýšlíš, to se mi líbí. Ale nevím, jak to teda udělat, jako aby to bylo synchronně, protože já tě mám puštěnýho, jako vidím tě přes stream. Aha. Tak aby ti to jako synchronizovalo s tím obrazem. Tak jako, no hlas na Discordu má taky delay, ale tak to nemusí jako synchronizovat s tím obrazem, jenom abys tam jako řekl něco tím hlasem, aby jsme to prostě tady takhle všichni zažili jako live a to. Tak já si vypnu kameru. Ty mezi tím můžeš pustit ukázku a já se ani budu soustředit, co tam je a... OK, tak jo, takhle se můžeme domluvit. Takže já nám vypínám hudbu a přepnu scénu a podíváme se ještě jednou na ukázku. A on zase tady něco zatím zapamatuje, něco, co by nám chtěl říct z tady té ukázky. A pak nám to tady live řekne s hlasem Eka, že já se to těším. Tak jo, tak jdeme na to. Myslím, že takhle stačí zase, ať toho nemá chudák hodně. Pamatoval jsem si ale jakoby vůbec nic, takže... A mě zase nějak oskočila webka někam. Mně zase nefunguje webka z nějakého důvodu. Já tam zkusím přepnout ještě tuhle. Tady už jsem, tak to necháme takhle. Nezapamatoval jsi nic, jo? No, já ho zapamatoval. Když tady vyklíčí semínko, může to být život, nebo něco takového. Jo. Když tady vyklíčí semínko, může tady vyrůst všechno. Když Vendr zemřel, Silko se ujal moci a všechny zasvětil do temnoty. What the fuck? Je to něco, co jsi jako představil? Jo, extrémně.
to jsem jako vůbec nečekal, já jsem si myslel, že tam bude jako hrozně velkou roli hrát to, že tady třeba prostě nemáš tu akustiku a ten mikrofon, jako ho máš ve studiu, nemáš na to ten prostor. Ale to... Jako by ti na to řekl, kašli na to. Tak. Takže tak. Tak to je něco hodně šílenýho. That's me, motherfucker. OK, tak jo. Tohle to bylo hodně ostrý. Na toho, co jsem nebyl ready. Ale... Seš neskutečnej. Ne, to vůbec. Jenom blbost. Jako mně se hrozně líbí, že jakoby tím někomu může udělat radost. Pro mě je to jako něco, víš, jakoby, jak to děláš dlouho, tak ti to přijde jakoby hrozně něco normálního a vůbec si neuvědomuješ, že musíš prostě zůstat nohama na zemi, že prostě... Jestli jste to někdo prošvihli nebo tak se vůbec nemusíte bát, protože myslím si, že jednak celý záznam tady tohohle podcastu bude na mým YouTube, takže tady vám určitě někde potom hodím odkaz, budu to tam nahraný, doufám, že to stihnu už zítra, taky to vymilkuju samozřejmě to, co nejvíc to jde, takže nějaký úryvky, nějaký peprní části, tak budou na mém TikToku a takovéhle věci, prostě to musíme vymilkovat. Když bych to uměl, tak bych mluvil jako všude a i rolo. To je dobrá otázka. Je to takhle jako náročný mluvit? Je to... Si toho připadáš jak hrozný pošuk. Protože když teďka slyšíš můj hlas, tak je hodně zastřenej. Mám hodně jako hrubej hlas. Zatímco když mluvíš jako eko, snažíš se co nejméně to tlačit přes krk. Jo, snažíš se, aby ta hrubost toho hlasu tam vlastně vůbec nebyla, takže úplně jakoby odendáváš to. Takže je to možný třeba na půl hodiny. Myslím si, že jako půl hodinka je jako max toho, pak ten krk začne hrozně trpět. OK, chápu. Ale od toho je Vincentka takovýhle blbosti. Pomáhá to, jo? Zabírá to. No zabírá to, si piješ. To je třeba taky dobrý pro všechny lidi, kteří třeba ze stresu, když mluví, tak hodně sliněj, hodně se jim prostě jakoby lepí třeba jazyk na patro, cítí, že prostě jim mlaská pusa. Dejte si zelený jabko. Je to dobrý. Zelený jabko je tak kyselý, že vám uzavře natolik pory, že nesliníte, což je super. Zároveň je to zdraví, takže absolutní paráda. To jsou vychytávky, které určitě využiju i já, protože přesně s tím mám problém, když komentuju. Občas, když prostě hodně mluvím a hodně rychle, tak prostě cítím, jak je mě to nepříjemný, že prostě sám laskám a to je stejný jako, že třeba já vím, že když jdu na dubbing, tak si nemůžu dát sladkosti. Nemůžu mít sladký, protože ten cukr tím mnohem víc nahání sliny, prostě mnohem víc ti to začne pracovat. Potom mnohem víc mackáš. Stejně jako myslím na to, že jako zní to blbě, ale na každý dubbing já si beru prostě zelený jabka. Protože to tak je, zvlášť jako na ty dlouhý prostě. Jakmile mluvíš už delší dobu, tak cítíš, že se ti začne mluvit fakt jako blbě, tam už se tolik neotvírá, cítíš, jak máš nasliněnej celý jazyk a nemůžeš s tím vůbec nic dělat. Takže v tomhle je to dobrý. To jsou moje dubberský lifehacks. Ještě jsme tady dostali i takový rady, jo, takový tipy. To se mi líbí. Ale a úplně poslední otázka, kterou já tady mám napsanou, tak je velmi jednoduchá. Myslíš si, že by si našel čas, že bychom tady spolu zahráli jedno duo queue? No to se peš. Jo, dáme louko.